Dobrý den, pokud jsem si podobný na tom plakátě, takový, jaký jsem ve skutečnosti, tak jsem nějaký Zdeněk Jurečka. Mladá paní, můžu vás chvilku zdržet? Zdržte. Jo, se krásně usmíváte. Děkuju vám. Doufám, že to je úsměv spokojenosti s naší prodejnou a se systémem Coop, nebo se mýlím? Ne, vůbec ne, já nikam jinam nechodím. Stejně jako já, TOP 09 podporuje všechno, co je české, podporuje českou výrobu, podporuje český obchod. A já se domnívám, že v tomhletom mohu hodně udělat, protože dělám v českém obchodě a podporuji ryze český potravinářský průmysl už nějakých 40 let. Dřív tady nebyly salámy, no. Že jo, ano. Jestli se nepletu, tak, takže ano. To by trošku vadilo. Teď jsme to udělali i v těch diskontech. Ano. No, tak teďka jsou salámy, takže já nemám problém, podívejte se, nikam jinam nejdu. To je bezvadný, jako jo. Jo, já jsem jinak, já se jmenuji Juračka a kandiduju možná bohužel nebo mohu jít do Senátu. Jo. Takže kdybyste šla náhodou volit a chtěla podpořit český obchodníky, dobře. Nebo český potravinářský průmysl, vzpomeňte si na moje jméno a na tu moji kandidaturu, jsem pod číslem 6. Dobře. Nechtěl bych být 6. A půjdete s cenama dolů v tom krámě? No, my se snažíme ty ceny udržet trošku na úzdě. Ještě často dostávám otázku, jestli politika patří do obchodu, nebo obchod do politiky. Ono je to oboustranné. Je to zajímavá otázka, já si myslím asi, že jo, protože stav politiky a v tomto státě je to momentálně velmi tristní. Silně ovlivňuje naše zákazníky. Ten zákazník si přijde v klidu nakoupit a je silně ovlivněn tím politickým děním. Krásné květiny. Kéž by nám tak všechno kvetlo, kšeft i ta naše politika. A já tu snahu budu vyvíjet, aby se zlepšila etika trošku v té politice. Ono, jako když to dneska člověk poslouchá ty prohřešky, tu korupci a ty další věci, tak je to skoro hrůza. A nedivím se lidem, že kolikrát nemají zájem jít volit nebo nemají zájem se o politiku starat. A domnívám se, že to je chyba, jako protože pokud se chce změnit politické ražení tohoto národa, tak musí nastoupit do toho Senátu a do těchto orgánů je noví lidé. A já jsem proto, aby tam nastoupili lidé z praxe, kteří něco o tom životě vědí. Aby to nebyli jenom profesionální politici. Aby to byli lidi, kteří jsou schopni skutečně něco reprezentovat a něco pro ten stát a pro tu budoucnost těch našich dětí vytvořit.